Takže máme tedy noc, jo, co jsem to tu nechal to? Já si a tady vypalil vlastně ten materiál všechen. Tak, a mám hlad. Jo, já jsem chtěl, ještě jsem říkal, že udělám ty bedny a to. Vidíš to, zase bych na tom jen zapomněl. Ještě to tady mám. Ty bedny a přebarvím to na to. To. Na tu ledničku, musí být docela sranda, když vlastně některé ty party nás dělují úplně třeba týdny. A jak to vydáš za sebou, tak jestli to ti lidi jako poznají, víš co, jsi tam už unavený, že to byla poslední hodinka z toho minulý seance. Mě by zajímalo, jestli to poznají. Těžko říct, no ale tak no. Myslím si, že jako upřímně na YouTube je strašně málo těch bystrých lidí, jo, ale jsou tam i výjimky, tak jo, si myslím, že jim to dojde. A tak jsou tam i takoví, kteří, no víš, jak tam byl ten jeden chytrak. Jak tam to, že partu je vydáno 5 a ty mluvíš o 3 a to, nebo jak to bylo už. Neřeším už. Jedním je uchem to, tam, druhým ven a hotovo. Je to aspoň nějaká reakce. No. Já mám vždycky občas takový ty choutky, že bych zase jako točil a zase to stříhal a pak prostě, když vidím, že ta odezva je totálně v prdeli, tak zase se o to odprostím. No. Mě to vždycky chytne, když koukám na něčí let's play, třeba na tvůj, nebo když jsem koukal na to 7 Days, tak jsem si říkal, ty vole, dělám svou dlouhou sérii. A pak vím, že by to stejně chcíplo. Mm. Takže to jediné, co ode mě můžou lidi čekat, je vždycky prostě zapnu stream, něco si zahraju a hodím to pak jako záznam. Prosím tě, u mě to tež jako není žádná slava, vlastně tak Duke má tak maximálně jako největší jako odezvu, co se týče zhlédnutí a těch lajků, ale třeba taky Resident Evil, to tam je nejmíň asi za... nejmíň to lidi zajímá. Ty pičo, medvěd! Medvěd! Medvěd na cestě! Tak si najdi místo vyvýšený. No, jdu odstřelovat ze střechy, on je přímo před mým barakem. Jdu na to. Pal! A už kurva letí. Ty, to je sprinter! Ty vole, ne. Kaj ses tu nabral, ty hovado? Medvěd před domem a já zase nejsem u toho. Ačky, co se nám nějak škube, ty vole, počkej. Po kolika ranách jste Pipe Rifle on skape? Nevím, po 10. Ne, neblbni, fakt. Ale zombie medvěd je hodně odolný, ale klasický... To vypadá ten klasický, to je... No ale nezapomeň, že ty máš jakoby velice nízký um střílení z pistole, že jo? On taky se dá vylepšovat ty perky. Mi rozmrdá ploc takovou, ty vole, kokot. No, možná i tebe. Ne, já jsem na vyvýšeném tom, počkej. Jo. Kam utíkáš? On skače nebo co? Je rychlejší teďka. Za chvilku budu dveře. Vole, Méďo, do prdele. No, přímo do prdele jsem tě teď trefil. Můžu počkat, jak on problikne vždycky skrz ten... Ty vole, že bych na něho použil ten molotov, ty vole. Takový tradiční začátek. Ještě nejsem ve hře, ty tam prožíváš muka. Teďka taky. No. Minule Blood Moon, teďka kurva medvěd, vole, to... Mi to rozbije, čurák. Brum brum. Co mi to hryzlo. Ne, já vím, že v počátku sice máš Pipe Rifle, ale ono to není moc jako echt gold. Strefuju ho vůbec, ty vole, dítě. Až si potom vylepšíš vlastně vlastnosti ovládání těchto zbraní, potom to bude silnější a lepší, no. A, slyším výstřel. No, kurva, už mi to tu rozbíjí, no. Jo, ale teďka se mi to neseká, jako když jsem se napojoval na ten Blood Moon. Teď jsem tam, kde jsem skončil, to je dobrý. No ten tak, výstřel. Tak kurva, tady. Ty vole! Už mě neser. Víš co, já tady na ty vodě, u toho měsíčku, a tam v pozadí se líne ten zvuk toho lítého boje. Kdybych aspoň měl výhled na tu jeho palici, že jo, tak ale já mu střím furt do zadku, to moc ne to.
Takže to je pravda, no, to bude 10 a víc, no. Ale bude maso. Ale nebudou naboje. Ale bude maso. Proč slyším na jezeře prostě ty zera zombíka? Tak do prdele, kurva už. Z tohohle pole je to vtipný. Kurva, on je debil, vole, ten medvěd, já ho tady, vole, budu trefovat. Já si zítračil Luka šípy, aby ti to nestalo. O, konečně. Čurak chlupatý, vole, skurvený. Bez dvoj smyslu. Tohle doufám nebude na denním pořadku, toto nějaká taková, ale příležitost na začátku každého partu. Taky no, tak aby to nebylo tak stereotypní. Tak. Doufám, že on se spavnuje jednotlivě, že to... Potom ve vyšších levelech se za mnou spawnovala skupinka i. Hele, testosteron extrakt, co se stane, když já to s ním, co se stane ze mě, grznar nebo kdo, nebo co? Počkej, to nějaký recept na něco, já už nevím na co. Já to jenom sbírám do beden. Aha, na cigarety a na steroidy, aha, takže se ze mě stane, no. Grznar, vole, no. Tak co no? Jsi to představil teďka, víš co? Jak... 50 masa z jednou medvěda, no dobře, no. Jsem si představil ten tvůj let's play, takže já vás vítám, jsem největší dřepař na světě, vymrtky. Ach bože. Vítejte u mého Resident Evil Vikundy. Primitivnějšího člověka jsem fakt nevěděl, ty vole, ale nebudu o tom tady se rozebírat. Začínat zase o tom. Tak spousta těch lidí velice dobře vědí, co dělají a proč to dělají. Tak počkej, já si musím vzít nějaké to jedno to plato, zase tam zacpat to, co ten čurák mi tam, vole, rozbil. Chci to brát tak, že když se řekne jejich jméno, tak okamžitě víš, o koho jde. Ale jako být populární na základě tohohle asi nechci teda. Já taky ne. Ček, ty časy ne, dřevního YouTube a ty challenge ne. A vypl jsem ústní vodu, jsem slavný. Kurva, vypil jsem vodu z kohoutku na ex, vole. Uctívejte mi jak boha. Jedině já znám, vole, cestu z USA do USB, vole. No. Dobrý, já musím použít. No to byl vtip na Chucka Norrise jednou právě, víš? Aha. Však, nebo ten vtip s Chuckem Norrisem, že když dá kolečko salámu do přehrávače, tak si přehraje celou zabíjačku, ne? No. Pospátku, nebo jak to tam bylo, nevím, teď jsem ten vtip zabil, ale... No, no anebo že jeho krevní skupina AK-47, že jo, těch vtipů je moc. Některé jsou vtipná, některé jsou fakt jako... blbe, no. Obsadil jsem ostrov, slyším zvuky, nikoho nevidím. Tam jenom zase nějaká... Tamhle sestra. Tři sestry. Čekaj, já musím opravit tady ty. Ještě tady ty, ten plod, ať to tady aspoň ty dvě vrstvy. Jo, tady dobrý výhled na ty naše domky. Uděláme si tady potom víkendovou chatičku. Neuděláme tam náhodou ten... to místo, kde bychom se jako tam scházeli potom? A, hej, to není špatný nápad. Je tady ten ostrůvek? Tady kdyby se fakt pak někdo připojil a udělal si bydlení tady u ty vody, tak to je vlastně ke všemu, to máš pravdu. To mohlo být dobré, ne? To je ke všem stejně daleko, no. Hustý. A je tady nádherný výhled. Ta tvoje střecha úplně svítí do ty noci. No aspoň se člověk ví, kterou stranou má jít. Vím, že to jako vůbec barevně nesedí k tomu dřevu, jo, možná to mohlo být trošku odstín nějaké jinačí, ale není to také strašné. Já se napojím na ten svůj mostek úplně na stejném místě, abych v případě potom nějakého, že bychom tam dělali tunel, jako v daleké budoucnosti, že jo, to je hodně práce, ale není špatný nápad. Tak jak jsi předtím říkal, nějaká ta bedna, nebo to?
Že vypadá jak z Half-Lifeu, nebo co? Jak se to jmenuje? Ale vyrob si hřebíky, protože na to budeš potřebovat hřebíky na tu bednu. A když jo, dáš já pak... Mám, já mám jenom jeden hřebík, no dobré. Kolik jich potřebuju těch hřebíků? 10 aspoň? No, klikni si na to, dej recepty. A, ono a jak se to jmenuje? Když na těch receptech najedeš dolů, to má dvě strany, tak je to čtvrtý od spoda. Já to mám v češtině, víš, takže já mám uložená krabice. Na recepty? Klikni na ten hřebík a dej recipes. Jo, takhle. A pak jednou scroll... Writable na... storage box? Ne, pod tím ještě. To uložíš, to prostě, tam je potom ten wood furniture block. Aha. A pak je tam ta bedna. To je wooden sign. Jo. Ne, ještě níž. No writable storage box, nic jiného tady není. Potom advanced bellows, cooking pot mine a to je všechno. Co to nemáš? To je divný. Není to v tom možná? Ne. To je základní věc, to musí jít každému. Když dám storage, napíš jenom storage, tak napiš jenom storage. Storage, storage box, no. A tam bys to měl mít, tam máš ty armor pokety a je to úplně dole, nad těma poketama. A už to tam, no, už jsem to věděl, kolik na to potřebuji těch hřebíků. A 10. A jak se to jmenuje v angličtině? Storage box, jenom. Aha. Aha. Tak to jo. Nečekaně. Měme jich tolik třeba. Takže si zkusíme udělat nejprve ledničku. A udělám ji na tom místě, kde jsem si dával ty. Nějaké ta... No, předtím, jak jsem tady měl ten water cooler, než jsem ho rozbil. Tady musí ještě pinzel do ruky, jaký štětec. Ještě nějakou tu barvu. Tak. Já jsem původně chtěl dělat něco jiného, že? Když já jsem udělal storage chest. Já jsem kokot. A ta klasická čestka nebere hřebíky, ne? To se dá dělat normálně z dřeva, no. No, já jsem to už udělal automaticky. Nevím, proč jsem to udělal. Kokot, no, jsem prostě, no co chceš. Tak co tu ještě máme na spálení? Já bych mohl spalit nějaké sklo, ať mám tam i nějaký písek vpálený v té forži. Naopak, ne? No sklo, vpálím do toho, ať mám tam písek. Co jsem řekl? Já jsem to řekl zase naopak? Na písek, abys měl sklo. Aha, já jsem to řekl zase blbě, no. Teď jsem si řekl, neví náhodou víc než já. Aha, no tak dobré, no počkej, takže co to tu máme, takže... Jo, fakt, že jo, tady můžu i dělat normálně texturu beer cooler, aha. A textura té ledničky tu není nikde? Vole, zatá brokovnice. Wall oven, trash compactor, wall oven, já se podívám. Já jsem teďka bojoval s blkem, víš. Aha, no tak ty, aspoň jsme si to vyrovnaní v tomhle s tom. Teď mě ta brokovnice zachránila, no. Tak počkej, cestička jde tudy. Tyjo, počkej, jak to udělat? Ještě jednou. Kabinet counter range. Aha. Tady jsou už jenom podlahy, žádný nabytek. Já teď nemám u sebe štětec, abych se podíval. A ty bedny nejdou sebrat samozřejmě, jak na to koukám, no pěkné. Tyjo, v cestě přímo jeden strom tady. Nevadí. Ty vole, tak to je dobře v prdeli. Já si myslím, že tady bude někde lednička a concrete trim. Nevidím tu nic, co by mi připomínalo ledničku. Já vím, že tam je akorát ta jakoby vitrína s těma skleněnýma lahvema, ale ledničku to vidím, no, beer cooler, no. Možná potom třeba, jestli nějaký perk, který ti to rozšiřuje, to fakt nevím. Bych kecal.
A já jsem to zatím ještě nekoumal, jakoby jestli tam počkej, tady jsem chtěl, tady jsem chtěl dát chemistry station, no tak dobré, promarněné hřebíky, no. Mě to nenapadlo. No tak udělám ještě jedny, já ty beverage coolery dám pryč. Protože mě to fakt nenapadlo tohle. A místo toho stolíku tady dám sporák, no, bude to aspoň takhle tu. Čekaj, tak já vemu všechny ty. Už počkejte. Kurva, přepni se, tak, dobře. Tak a ještě jednou teda ty storage boxy. Ještě 8 hřebíků. No, jako lávka na tom kraji jde stavět dobře, no. Jakmile se dostaneš od dřehu dál, hej, to bude hustý. Mám to aj rovně. Tak. Aha, já to musím udělat i ze spoda nějak, že? Aby to, protože ze spoda to zůstane dřevěné. Nebo si zvolil, aby to abys obarvil bloky ze všech stran. No jo, ale to bude vypadat ze všech stran jako flašky, jo, že jo, to já nechci. Já nechci. Já to tak mám, mi to nevadí, já to pak zakryju. A tak můžu to jako, že to je ze dřeva, no jako to a tady jako, že je sklo, no já to nechám takhle. Tak. No, nikdo nic nepozná. Nikdo nic nepozná, tak. Ještě ten tam byl zase, ohoho, má žízeň. Tu vole zdycha. Tak. Ne, nikdo nic nepozná. Možná jenom já. No, udělám si ještě jeden. Nějaký box a udělám tam symbolicky, že to je sporák. A budu mít jídlo hnedka pod tím a můžu do té bedny na to jídlo pak tam spát něco jiného. No a vidíš to, tak uděláme takový trošku overhaul tady tohohle všeho. Ve tmě se potápět, vole, vidíš úplný hovno, ale je dobrý. Tak a svítit nemůžeš ve vodě? Jo, můžu, ale není to zrovna ideální, ale nevadí. Je tady počkej, klídek. Já vemu to, kdyby náhodou bych přišel o beaker a o všechno. Asi je dobré nejprve, než sebereš ten campfire, všechno z něho vytáhnout, co? Ale, teď nevím, jestli se to dropne, to teda nevím. Bo nerad bych o to přišel, takže jako beaker sice máme, ale tak i tak. Po určitých zkušenostech zbinula. Mhm. Ale já mám pocit, že to dropne do pytle, ale neriskoval bych to, možná kecám. Jsem kolikrát takhle něco zapomněl, no to je pravda. V těch ohništích. Buď grill nebo něco. Teď právě nevím, jestli se to droplo. Nebo jestli jsem o to přišel. Tak jako, takže jak za starých časů. Takže sporák. A to ne, to není, to vypadá jako nějaké ty pečky. Wall oven retro. Máme si retro. Jsem ve vodě a mám žízeň, jo. Tak, juhu, mám sporák, no. Jak se to vezme, no. Jak se to vezme, no, s tím sporákem, no. Tak. Juhu, hochu, juhu. Kolik jsem tam to měl? Máme tam to 89. Tak. Tak, a když přijdeš, jako bys nic nepoznal, akorát, že mám sporák. A trošku jsem upgradeoval beverage coolery. Jo, a tady už vím, co budu dávat místo toho jídla potom. Tady nacpu potom všechny ty semínka a to. Dobře, a tady dáme jenom to poživatelné všechno. Jasně. A tady necháme čistě jenom semínka. Tak uděláme takový zatím, do začátku to je zase takové nudné, ten inventory management zase jenom takový. Je to potřeba, je to součást, potřeba, ne? No. Právě. Ty jo, jsem v půlce té druhé půlky. V půlce půlky, jo, dobře,
chápeme se. Máme 3 kávy, jo, kdyby si potřeboval na něco. Kafe mám, ale potom asi jídlo bych chtěl. Tak. Super, ten štětec, to je dobrá věc. Ještě možná bych si udělal nějakou skříň. Můžu to přebarvit i na skříň potom něco? Skříní tam jsou a jsou tam i ty skříně jakoby dvojitý, že si postavíš třeba 2 bedy na sebe a ono to vypadá pak jak jedna velká skříň. Tam jsou jakoby 2 bloky na malování, jako vršek a spodek. Teď nevím, jak se to jmenuje, nějak kabinet nebo něco takového, když tam zadáš. Jo. Vím, co myslíš. Ono to vypadá to je, pak... To je kabinet, ale to je jako ten credence a tak jako. Ne, to mám na mysli tu skříň, něco podobného jako... Tam stojí ti zombíci za těma dvířkama ty skříně a pak vyskočí, tak něco takového to vypadá. Closet door? To? Jo, to je ono. Jo, to je ono. A to má vršek a spodek, tam je napsaný, ne, myslím. Horní a dolní část. To já si tu udělám asi ještě dvoje, no. Ty a těch, tady budu mít přebedně, no, ale aspoň to nebude vypadat jako bedny, že jo. Tak 20 hřebíků ještě. Tak, 22 železa, spalíme to, když tak. Tak, vyberu ty pičoviny tady z toho všechny. Tak, storage box. Tak u tebe jde vidět aspoň nějaký management, vole, já tady se potopím, postavím 5 bloků, vystoupám, potopím. Ale prosím tě. Ale aspoň budeme mít zkrátku, aspoň pro pěší zatím zónu, protože ten prostřední ostrov na auto ani na kolo určitě není. Počkej, ale máme tady... No, co spotřebuji? Ale máme tady slušný základ, že to nemusíme obíhat teďka, víš? Počkej, já mám spring? Ty vole, počkej, já si udělám i postel! King size bed? Aha. No jo, vole. Já si to rozšoupnu. Honosná vila. Tak, short jak island pipey. Jak tam čeká ta zombice? Koton. A už jsi to rozmyslela. Počkej, cloud fragment. Kolik máme kotonu? Jestli máme vůbec nějaký? Tak venku se nám povaluje spousta kotonu, ne asi? 16 kotonu, kolik na to potřebuješ? 40 kotonů, ježišmarja. Tak to jdu ven, jdu posekat někde trávník. Tak, modli se, ať tu není někde ještě nějaký další medvěd. Já bych to viděl, že... Nebo chceš jít pak ještě zas na nějakou výpravu? Potom, až bude zase ráno? A ještě uvidíme. Až tady dokončím. Myslím se, že bych potom začal už pomalu zase i kopat tam pod tu zem dolů, ale tak aspoň jsem naznačil minule, jako co tam bude, kdy to bude a proč to bude. Tak klidně tohle může být takovýhle ten partík, prostě kde se musí udělat ty nutné věci, no. No takhle, aby pak někdo nenadával, že to, že se nic tu neděje, že jenom tam prostě chodíme a to a... No až budeme jezdit jako... v podzemních tunelech na motorkách, vole, tak se jim to líbit bude, jo. No, že se k tomu musí člověk dobojovat, že jo, aha. Nejprve. Tak aspoň vyjou, co to obnáší, protože to fakt jako... Kolikrát, když jsem hrál Seven Days pro sebe, tak jako tam... Já jsem občas pak pustil stream a ukázal ty progresy, ale nikdo neviděl tu černou práci, že jo, jak dlouho jsem kopal a tak. No. Takové to kopání, to je jako fakt jako, to jsem spíš fakt jako uvažoval, že to se je spíš někde tak na nějaké ty streamy nebo tak. Mhm. Víš, že si jako to, povídáš tam s lidma, ale to je jako když fakt jako k tobě chodí hodně lidí, ne, jako že tam k tobě přijde nebo si povídáš prakticky sám se sebou tam. Víš? Jo no. A hele, king sized bed, už to může. Já můžu udělat 2, chceš ještě tož udělat? Asi zatím ne, já totiž ještě budu řešit, jak ten interiér vlastně postavím. Jasně, dobře, tam no já si tam dám. Já jsem prvně chtěl udělat větší, ale to je asi zbytečný, takže já teďka nebudu mít tak megalomanský sny o své vile. Jako v singlu. Když už se nad tím tady tak, když už se tady s tím tak bavím, tak ještě nějaké ty chryzanteny a to. Ještě pobereme tež. Akorát jenom za pitomé boxování do kytek, po stovce ti přibývá XPček, jako se nedivím po tom, že jsem level up. Z ničeho nic, all of a sudden. Jo, už jsem skoro u břehu. Ale tady někde chodili zombíci, ale ani nevidím je. Tak, dobře, to stačí.
Další fáze bude potom to zpevnit, aspoň na ten základní blok. Ponory. To máš pravdu, to fakt dobře svítí ta střecha z dálky, ta moje. To vidím, no. Já si dát na zelenou. I to není špatný nápad, možná. Možná. Moje barvy. Možná ještě si s tím pohraju. Jsem za co jsou tež expy, ne? Zabarvení ne? Aha. Jenom za upgrade bloku. To by byly asi úplně nejlevnější expy. Protože jakmile získáš barvu... Ty vole. Kde jsi seš, ty hovado? Tady. Jo, co já jsem doma, jak mi to oslovuješ, ty? Tak. Takže postýlka bude za 10... sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Jam ta rada. Počkej, ale musím to. To je divné. Na nejde sebrat. Jo, to už myslím nejde, ale ani když tam budeš mít ten blok, to označení toho sektoru tvýho domova, to by mělo jít, ne? A vypadá to blbě teďka tady, takový malý prostor. Já mám ještě ten. Počkej, já můžu nějak formovat ještě ten bedroll, co? Na co pro boha? Barvu, ne? Shape. To jsi mi neřek! To jsem taky zjistil nedávno, to taky nevím dlouho. Já to seru, já tu postel nechci. Vypadá to plbě tu. Tak. Bedroll. To když tak si to postavím někde jinde potom. Dobrá, já si tady dám tu skříň, ale kam ji dáme? Ku dveřám asi. To bude také přeplacané už, ale fakt jako docela. Budeš muset přistavit, vole. Škoda, že to nejde... Cimru. Škoda, že to nejde postavit do toho. Do té zdi, jako vestavět to tam někde. Ale to je jedno. Ne, tady u těch dveří to vypadá blbě. Kurva, zase hřebíky jsem ji potřeboval, ty vole. To je tak, že člověk strašný perfekcionista, musí to mít. Bože. Volal jsi mě, mé dítě. Tebe ne, to druhého boha. Tak jo, teď se dostaneme přes střed holou nohou. Haleluja. No, vidíš to. Vole, žízeň, kurva, vole, utop se v té minerálce, tak to máš. Naposledy, co dělám, vole, dva bloky ještě extra. Jo. Umírám hlady? Hladovění. No tak to já jdu dom. Teda jdu k tobě, protože já žádný jídlo nemám. Já zvažuju, že dám někde jinde tu míchačku na beton. Já vím, kde tu skříň bych dal, ale je tady míchačka na beton. Takže si 14 sekund počkáme, než on si zase uračí zvednout tu posranou míchačku na beton. Ale no vidíš, teď ty závody, zajíc a liška, zajíc až, jak to bylo, želva. No, dávají smysl. Budu mít nový směr, protože já můžu jít přes tu lávku pěšky a ty to budeš objíždět na kole, schválně. Za traderem, víš? Jo. To by mě docela zajímalo. Bude zase stejně, ne? A jak já bych měl kolo, že jo? Tak, jedna, teď druhá. No, dáme to tady, ale kde dát ten zasratou míchačku na beton, tyjo? Ačkej, dej mi tohle. Je, počkej, to se nedrží.
lobotom. A teď ten top. Lobotom. Taká skříň jenom ty vole, ke dveře. Kabinet, old side, aha, aha. Máme to tu. Ostrov obsazen. To už tak ty debile, proč to nejde? Já nemůžu zaskokuť tam normálně to asi. Ty vole si dělají srandu. Já nemůžu skočit a natřít zároveň. Ty vole, co jsem to udělal? Proč se natřel celý ten? Co to zase za pičovina? To, nemáš zase to natření celého bloku ze všech stran? No ne, já jsem asi musel kliknout nějak blbě nebo něco, no už je to dobré. Tak dobře, můžu dát hadry konečně tam do toho. Tak. Čekaj, já jsem to mohl odbarvit, že jo? A do spodku budu dávat barviva. Tak, modify. Třeba udělat v tom ten pořádek. To se nestakuje? Co? Ty barviva? To se nestakuje, jo? Aha. Jo, takhle. Myslím, že myslíš barvu. Ne, barviva ne, to je kus za kus. Aha. Suchou nohou přes rybníček, paráda. No, ještě to můžeš udělat úplně kompletně na druhou stranu. Jestli se ti bude chtít, samozřejmě. Už je? Teď se dostaneš suchou nohou k obchodníku. Už úplně? Jo. To je ten základ a potom... To bylo rychle nějaké. Potom jako potapeč zpevním ještě ty hnáty. Potom to rozšířím tak na 5 bloků v budoucnu, aby se tam dojet autem. Uděláme tam tunel. To ty už máš normálně představ. Protože už si něco takového stavil, víš, takže vím, jak mi to ulehčilo práci potom. Že uděláme a to je tunel Blanku a bude to. To je hudba daleké budoucnosti, to bude strašně práce ještě. Ale aspoň nemusíme obcházet ten ostrov. Já jdu za tebou vyškemrat nějaký žrádlo, protože hladovím. Jo, nepoznáš to tu uměno trošku. Tak. Hop. Ne, tady ne, stavím materiál, ne. Tak. Mukolo. Upováž se. Jak tady leží. Můžu tě na ně troubit, ale je zamčený. No, tak to je super. Tak jo, rozbiju aspoň. Okay, ty mě rozbiješ kolo a já tobě hubu. No, to by následovalo hnedka. To si píš. Čiže ani nevím, jestli to úplně zničit. Mám pocit, že to jde akorát... Že to pak... No vidíš? Já vím, že když máš třeba motorku a potom ji máš jakoby narazama poničeno, tak ji upravuješ. Ale co se v téhle verzi stane, když to klesne na nulu, jestli to fakt exploduje? A nebo jestli to prostě bude jenom nepojízdný. To si dám. To si vyzkoušej někdy na svojem něčem. Jeden. Dobrej. Jú, podívejte se, no jo, pán si žije nad poměry. Na vysoké noze. I sporák. A to sporák je hustý, ale. A to je bedna, ne, normálně. Jo, tak to je úplně výborný. Akorát nevím, co dám tady. Nebo počkej, že by... Ukažte, co to je za značku. A hele, vyřešeno. Jo? A je to. Šetření místem. Jsem to totiž přemýšlel, kde bych to dal. Ty sporáky asi okopíruju, to vypadá dobře. Hodně dobře. Tak jo, dík. Všechno má zamčený, nic se tady nedá ukrást. Máš nějaký jídlo pro mě? Jo, počkej, ale kde jsem ho dal? Jo, ve sporáku. Jo, sporák je zamčený, aha. Tak, dobře. Aha, není. Sorry. Teď. Jo, ty, hele, vidíš to? Ještě když už tu jsem, já jsem zapomněl na něco.
125 masa, 125 masa. Tak já si vezmu těch 54 masa, můžu? Jo, nejsme v party ještě, přijmi to prosím tě. Jo. Tak, já jdu převařit vodu. Jako není třeba, ale raději. A dopiju tady ty canky, co tu mám. Tak. Sporák jede. Sporák na oheň, ty vole. Ani elektrický, ani plynový. Na oheň. Super. Chceš udělat průzkumnou cestičku? Počkej, já si vlastně ještě to... Co průzkumnou cestičku? Jako tam, jo, do toho. Abys viděl, jak je výhled z toho ostrova. Ty ten ostrov vlastně nemáš vůbec na mapě, ne? Nemám ho vůbec, no, zmapovaný. Jenom no, počkej, to... já si jenom udělám si takovou... Aha, on už je ráno. Ty vole. Já to tu nechám vařit, ale mám strach nepřes screamerka, protože už začnou chodit pomalu, ne? Zase. Jo, tak to ještě nedělej. Za dvě minuty to bude. Jo. Zatím... Já zatím tam zase... dom vyhodit věci. Jo, já tu zatím vylevlím zase nějaký ten. Jo, Miner 69er si dám, jak můžu potom těžit trošku líp už. Opatroníš. Stají z toho bordel truhlou, ty jo. Také samé nezařaditelné věci. No i když ty hadry třeba. Semínka. Tak, já to ještě tady přerozdělím rychle. Tak. Semena rostliny. Plant fibers asi tež dáme do rostlin, já to nebudu dávat do toho materiálu. Ty jo, ale to slušný je pokrok, no. Jedeme bomby. Líbí se mi to. Mně se to tež líbí, no. Teď si představ ti, kteří se tu potom napojí, jo. Třeba ten Picardus, nebo Matt, nebo Fali, jo, tak prostě. Ale to je brutální ta zátoka, no. Jako na tom prostředním ostrovu prostě slezina a tady prostě kolem té vody, ty chatky těch hráčů. Tak, minuta 20, jo, když tak ještě počkáme, já se tím podívám, jak to tu je. Nedostal dom do toho kopce. Tu já jsem se napral svíčkovou, ty jo. Tak ti to leží v žaludku jak cihla, jo? Ne, jakože jsem to do sebe naházel, bylo to dobré. No, já jsem měl tež taky zážitek teďka, ty... Klasické krepliky, jo, koblihy jsem si koupil, takže jsem to tež tak do sebe naházel, jo, a potom večer, jo, já nevím, co se stalo, prostě město bylo tak špatně, jsem zvracel normálně až do půlnoci, tyhle, nevím, z čeho to bylo, jestli to bylo nějaké zkažené, nějaká ta marmeláda, nebo co, jinak to vypadalo zvenku normálně, jako chutně, tak nevím, co to bylo, ale hnusný pocit. No aspoň, že to jde ven, víš co, víš, to bolelo a bylo ti blbě celý den. Právě. Já teď jsem tady hledal v tom svým domku Chemistry Station, ale tu mám ve svým, v tom svým singlu. To Chemistry Station ještě to bude hodně dlouho trvat, než to budeme mít, že? Chemistry Station. Beaker bych měl, ale ty acidy, to je problém. Proč nedávám jídlo do kredence, ty vole, tak jsem kredence. Asi jsem kredence, ty jo. No to asi potom. Tak. Tak. Ty jo, furt se to musím tady dávat. Tak, dobře. Tak můžem se podívat, no, na to. Když tak jak tak koukám, projít... tak jsou zatím je 5 hodin, takže bychom v 8 šli pak na nějakou tu výpravu, nebo něco, bych ještě stihl kopnout, možná aspoň trošku v tom pokročit. Co říkáš? Myslím, jestli bychom to nedali jak předtím, zase v těch 12. Abych možná taky kopl, ať mám nějaký základy tam. Mm-hmm, no dobré, tak. Bude to velice. Tak veď k tomu tvojemu Golden Gateu. Golden lávka. Se najím ještě. Tak. Golden Plank? Nebo jak to je? Takže úplně fakt na druhou stranu se tam dá projít, jo? Jo. Až tak. Fakt, jo, k traderovi. Jo. Má to nosnost jenom jednoho uživatele. Však běž první, ať máš pro video. Zkoušme si to podobnou, neprtne. Kříž. Ne, dobré.
Tady vidím nějaký stín, to tu jenom, jo, to je stín, aha. Se to rozšiřuje. Aha, tady ještě asi jakoby tma. Slunko tam nedopadá ještě. Jo. Je to takový divný. To dělá ten ostrov před náma. Jo. Vypadá přes to. A tady můžeme udělat potom někde nějaké to místo na to scházení se potom. Počkej, tady někde na vrcholku té hory a to. Však to počkej, až vylezeš nahoru, tak se pak půjde. Hele, šíp. Tady tež bude to, já ti pak s tím třeba někdy pomůžu s tou cestou, ať to nestavíš sám, jakože. Ale to teďka nebudem dělat, to je no hubo, jo, ale že... Jo, jo, určitě, to jo. Jakože, ať to není jenom o těch výpravách a to, že každý se staral sám o sebe, ať něco postavíme tady společně, víš co. Ale tady na tu cestu a ten most, to bych viděl, že bude mít každý ten svůj vrták, prostě ten, víš co, auger. No, jestli vůbec jako do také fáze někdy dojdeme. Jo. Tady no, to je dobré tady. Jak ten tvůj domeček, jak to tam už je taky zabydlený na té druhé straně. Taková chajda. Já to jsi tu postavil ty, jo, tady. Jo. To je vlastně přímá cesta, no, abych viděl, kudy to vede. A to jsi tu prokopal ty tady takhle, nebo to tu ne, bylo? Ne, to je bylo. To bych si dal, ty. Aha, a kde máš tu lavku k tomu traderovi, tu druhou? Říkal, právě tady tím, jeden... úplně tím stejným místem, tady jak je ten žebřík, tak běž tady v tom pruhu. Až půjdeš takhle dolů, tak na to narazíš. Jo. Aha, tam ještě tady. Musím doplnit. Šikovný ty, tady se nám někdo hodně nudil v tom. Mě to rozčilovalo, jak jsme to museli obcházet. Mě taky, no. Já jsem mrknu, jestli se ta voda už tu spravila, jako tam, jak se to předtím buglo, nebo jestli to zůstalo. Tady je to rozbitý hlavně taky kvůli tomu, že u těch sloupů jsem měl zombíky, takže já jsem je tam mlátil. Mhm, jasně, jasně. To pak přikryjem, až to bude třeba 5 bloků široký, hezký no, plotek. Už by ta voda konečně mohla nějak fungovat nějak normálně. Já mám kolo, ale stejnak jdu vole pěšky. Tady by se s kolem mohli takovat po ty lávce, no, do těch kopců. To byl takový akrobat. Na té mapě takový proužek. Kaš? Ale jako jo, dobré to je zase. Šikový, ale... máme ten ostrov. Tohle bude střed. Tak já nevím, pět boků široký, to bude ideál. Už tady není ta díra, ale ta voda tu je rozbita pořád. Mm. Máme tu strica, no dobře, nechám ho žít. Mám dobrou náladu ještě po tom kolu. A ohledně toho progresu, co jsem tam udělal s tím inventory managementem a tak. Aspoň se to vždycky s každým partem posune, jakože se to nikde neto. Nikde se to nezaseklo. Co pak, tam se zbavuješ důkazu, předmětu doličného jo, nějakého? Mám šišky u sebe a taky kraviny. Pak se divím, že jsem přetížený. Aha. Ty jsi zavraždil Goga a zbavuješ se jeho šišek, aby nikdo nepodezřeval tebe. Hele, už tu máme nějakého návštěvníka. Bývalého? A ještě ne. Ne, ještě ne. Minul jsem. Tak jo, nechám ti ho. Běž, utíkej! Trhej! Upaluj! Upaluj! Naposled slovo, Tíkle. Naposled ten příkaz slyšel Palach. Co, upaluj? Mhm. Já jsem nemyslel jako upaluj, jako jsem upal, ale jakože upaluj, běž. Je škoda, že nemám webku, no, tam potom ten sarkazmus a ironie nejde vidět. Běž, upaluj! Ano, pane učiteli. Jo, teď už to vybrakoval samozřejmě, peříčka a to. Byl v něm nějaká vajíčka nebo něco v těch hnízdech tu? Už peří jsem měl, mám 75 peří jenom u sebe, takže asi nepeří. Takže ty vajíčka jsem jako na ně začal trošku hledět jako tož na takovou rare věc. Hlavně jak si uděláš ten bacon and eggs. Jo no, ono.
potom z nich jde, myslím, mají ten to maso, nějaké to honosnější jídlo, teď nevím, jestli polívka nebo něco. No ani nejde padá. O to, ale že ti jako vydrží jako docela dost sekund, jako jak ti ten hlad jako se obnovuje. Jo, chápu. Tak jo, super. Šikula. To je na 7 days to nejlepší, že prostě nikdy to neplánuješ a pak prostě se stane něco, že jo. Moc jsme měli jako jen tak ze srandy vizi a prostě random přes noc postavím lávku. Ale... Pěkné. To bude, tady bude ale... městečko za chvíli stát. To jo, no. Pak tam uděláme nějaký heliport, až to budeme přistávat. Heliport? Papíroport, ne? To jsem si postavil takhle, takhle vlastně už na jedný stream sérii heliport. Jsem napsal heli. Dvě L, ne? Tady i. Mm-hmm. Pomlčka Kap. Port. A už mi to tu vyrostlo všecko. Dobře, jdeme sklízet. Tak já to sklidím a ještě jdu kopnout něco tam do taky půjdu, do té země. Přebuju nějaký matraž potom na zpevnění těch sloupů. Jež ono to ještě rostlo tady, ty vole, ta kavaj, jej. Kavaj. Kavaj. No, tak to zasadíme znovu, no bože, no, stane se. Tak. Ale to, co mě zaráží, je, že to, že přes ty dny, co tady děláme, takže na nás nechodí screamerka ani žádný skupinky, jakoby přímo ticho, dveří. Ticho, ne to, nepřivolavej to. Nepřivolavej toho, chu. Nechval dne před večerem, nebo jak se to říká. Nebo že bych ty aloe leafy dával do toho, to se nejí, že aloe leaf, to se dává, to můžu dát normálně do toho, ne do léčiv asi. Mm-hmm. Tady budou čistě fakt jenom rostliny, semena a všechno. A to tady máme nějak rozdělené. Tak. Superb. Discord. Moment, Discord se mi tu ozval. Kdo to byl? Co to byl? Met. Tak jo, tak já jdu teda kopnout. Teda do toho. Už mete, dobré. Dobrá, tak já jdu teda ještě rychle kopnout. Tady trošku do země a ať můžeme potom vyrazit. Ještě žebříky. A jdeme na to. Čekaj, ještě něco jsem chtěl vzít, ne? Ne, já jsem si to chtěl dát tady takhle. Tak, dobrá. A pokračujem, takže zase ta zajímavá pasáž teďka. Já si vemu kafe ještě, do prdele. Já to zapomenu vždycky. Vemu si dvě ty kávy. Jednu ne. A nebo ne, já si vemu všechny tři. Však tam sadím teďka. Tři kávová zrníčka, tak. Něco z toho bude. Taky mám akorát tři. Já si tady udělám nějakou místnost, kde se budu moc pohybovat trošku, pak půjdu ještě níž. Až na samotný bedrock. Tak dvě minuty. No, jak to jede. Už to jede. Darkov oproti tomu hadra teďka. A havíř. No je kurde jiný havíř teďka tady. Tak ten havíř. Ten Izer, ne? Já jsem havíř z dolu František. Tak proč mluvíme anglicky? To asi neznáš, ne, tu scénku? Já jsem těch scének viděl hodně, ale to se mi nevybavuje zrovna. No, že se potkali. A abych to zabil ten vtip, já se pak podívám, ještě bych to poslal. Ne, že se potkali v Anglii, ne, a nevěděli o sobě Slováci. A ona mu říká, ahoj, jakože mluví tou zpomaleně, ne, aby mu rozuměl. A myslí si, že mluví anglicky, a přitom mluví ostravsky, ne? Tak mu říká, a jsem havíř. Já, chápu.
Žerový vtipky nerad říkám, protože já to zabiju vždycky úplně. On to umí, on ten přednes má top. To jo. Já to vždycky zabil, no. Počkat, ty jo, tu už je tma. Už bych tady mohl hodit nějakou tu torčku. Já půjdu asi níž, no, abych narazil na nějakou žílu ještě. Znám žebříky. To je škope, že? Takže máme prakticky to samé, jo? Takže lidi nemusí přepínat na tebe. Tak já myslím, že stejně na mě nemoc nepřepínají. Ale tak ale já tež dávám jako extra vždycky tvůj pohled do toho, do popisku jo, videa. Jo, určitě, jako to je. A tak zase na druhou stranu, když tu koukáš jedno video, tak koukat se na něj znova, na celý jiným pohledem je docela blbý. Tak tam jsou tací maníci, že jo? No asi jo, ale tam je spíš dobrý to, že když ho zajme nějaká akce v tom videu, tak si to může jakž tak relativně rychle dohledat v tom mým pohledu. No tak ale ze začátku to byl problém, že? Já jsem to jo, dělil to a... Čtyřhodinový video, ale hledej šmudlo. S tou kavou se fakt jinak těží, tyjo. Já jsem vždycky myslel, že s pivem, že se těží jako to dobře. Kafe je lepší a hlavně potom je dobrý dělat to kafe v tom hrnku, tom plechovým. To vydrží 10-6 minut, teď nevím. Je to deal. Když se napiješ, tak ta káva ti vydrží kolik? 3 minuty. To je takto velký kafe 6 no. minut. Myslím. Škoda, že to není tak, že vypiješ dvě. A 6 minut, to by mohlo být takhle vyřešeno, ale asi ne, no. Bude taky. Jde to? Jo, můžeš jich vypít naraz, kolik chceš, mi to naskáče. Aha. Teď mám. Mhm. Ale to druhý kafe, to se vlastně dělá ze střelného prachu. Střelný prach a kafe, takže to... A musíš znát recept, no. Střelný prach a kafe? Jo. To vystřelí. Ti vystřelí krevní tlak, vole, až takhle, že si z toho chytneš mrtvicu, ne ty? Že nepotřebuješ ani nářadí, že to neprokopeš, ale prolítneš hlavou napřed, vole. No. Jež začíná být hladný zase ta moje postava. Začíná být hladná. Hladná piča. A neřekl jsem nic z prstého. Hladná piča. V Česku a na Slovensku to možná je něco sprostého, jo? Hladná piča. Ale když to řeknete tam dole, tam v těch jihoslovanských, jo? Chladná piča, jo? Tak u nich to zase je chladný drink, ale to jsem už tu říkal, myslím. Tak nerad bych se opakoval, ale pro jistotu, jako kdyby náhodou někdo se přeslech. Máme tu edukativní vložku. Tak bodej, ne, když jsem sice jako neúspěšně vyštudovaný vysokoškolák, jo, ale i tak prostě to je zrovna, co jsem jako toho probíral. Dějiny jihoslovanských jazyků, jako ten volitelný předmět kvůli extra kreditům, víš co? Já nevím, jaký má mít pohled na dnešní vysokoškolské toho tituly, vzdělání. Já jsem tam nebyl, ale nevím. Myslím si, že to je takový, asi jo, budeš mít titul tohle, ale asi se stejně sám musíš nějak prosadit, protože jako ty vysoké školy chrlej těch lidí stejných, víš co, takový množství, že? No. Když asi víš, čeho chceš dosáhnout a kam chceš jít, kam směřovat, tak je to fajn, ale... No já jsem potom, mě už to potom přestalo bavit, jako to. Nebavilo mě to tam a jsem fakt chtěl být rád, že jsem pryč, jo, tak nechtěl jsem jim prostě udělat tu radost, jo, tak jsem to, víš? Mhm. Tak já to... jako to, že to třeba, že to, víš, že tam nedám jako nějaký předmět a to. Se zběhecoval. Ano. Tak a poslední káva. To tak akorát vyjde, ty jo. Tři kávy, kopnu sem tu něco. Budeme mít kamenu,
kámenu. Kámenu plno a bude to. Budeme mít kámenu. To mě připomnělo to, jsem vždycky žasnul u toho, víš? Jak jsem, někdy jsem viděl tež nějaký podcast o toho, víš? Od Vavry a to. Jak on vždycky říkal, že ho někde zabánovali, víš? Jako to říkal jo. S dlouhým a to mě vždycky strašně rozčilovalo. On to dělal on to říkal na schvál takhle, ne? Říkal to na schvál? Mně to tak přišlo, možná je to fakt přízvuk, ale mi přišlo, že to dělá na schvál. No já nevím, mně to přišlo, že to jako dělá schválně. Zabánovali, no tak on to. Však, to si, když jsme se bavili o těch vysokých školách, ne, tak přece jeho tam hejtila tenkrát ta kauza, ne, jak ho tam hejtila ta baba. To byla nějaká píča, prosím tě. Já vím. Ale víš co, zase to někdo může dávat dohromady s tím, že úroveň vysoké školy je na takové míře, že prostě si nezjišťují informace a pomlouvají jiný lidi. Máš jak s youtuberama, ne, tenkrát prostě. Všichni jsou stejní. Ale takhle ti akademici tam prostě jsou tam jsou tam normální, jsou tam seriózní, to jako fakt, ale jsou tam někdy fakt taci trhnutí prostě, kteří jsou fakt jako totálně mimo realitu. To je mrzutý, no. A pokud s něma jako fakt neto, tak ti klidně nemusí ani jako uznat jako zkoušku. Jsi vždycky jako tak jako, když jsem viděl tu mrk mrk kauzu s tím, jak Vávra se do ní obul, ne, a měl tam ty důkazy a že ona tu hru ani nehrála a nečetla. Vždycky myslel, že právě to ono, že tohle je půda, kde se prostě svobodně debatuje a tak dále. A přitom ne. Je to špatně, no. Já jsem schopný se bavit s lidma úplně o všem, jo. Já si klidně sednu a budu debatovat, proč je země kulatá a proč je placatá. Já nevím, jak to mám vidět. Víš jak. Ale jakože nejsem žádný takový, že bych řekl, ty jsi piča, já mám pravdu. Ale... Tak všichni, akorát to všichni máme. Víme, že země je hranatá. No. Říkali vám to v Minecraftu. Ale zas na druhou stranu, jako to... Zas na druhou stranu, jako... ta ženská, jak tam měla tu přednášku, jak to ten Vavra pouštěl, tak mě už odradilo úplně to, jak ona... Jenom první slova, co ona tam řekla. Já videohry nehrají. Jo, tak to mě úplně už odradilo, jí dal poslouchat. To jsem věděl, o čem ono to bude. Takový. Já videohry nehrají, ještě tohle řekne tím, že nehrají. Takový, já, jo, no to je, to se zabiješ vlastně hned na začátku toho argumentu. No, to jako ztratíš úplně pozornost toho posluchače. Úplně jako, hezky, 574 kamenů. Za takovou chvilku kopnutí. Tak to je 8.17, tak abychom už vyrazili, jestli teda můžeš. Tak ještě chvilku, já si to tady srovnám za chatkou. Já mrknu, jak jsem na tom s tím. Jo, pointy nemám, které bych to... Jaký seš level mimochodem? Já jsem zatím už level 20. 21. A, už jsem tě o jeden... Myslím, že předtím jsem byl o jeden level to... Níž, ještě ne? Dozadu, no. Jako tehda o dva, ale jako teď už jenom o jeden. Dobře. Ček, to bys jako čekal, že právě tato půda... toho topu, ty inteligence, že by to prostě mělo být otevřená společnost, kde se prostě debata různých názorů, každý si vyslechne druhýho. To nemusíme chodit ani moc daleko, jak se společnost rozdělila během jedné situace, která vypukla na trhu z netopíra. Jasně. A nebo co se děje teď, no ale to nebudeme rozebírat, to taky nechci. Jo, já jsem vždycky otevřený debatě. No. Ček, jak vždycky, když to tam teda vypuklo, ne, tam na tom místě mrk mrk, s tou žlutou modrou vlajkou mrk mrk, tak vždycky takový ty názory na internetu typu, já to nesleduju, ale Rusko je zlý agresor, já to nesleduju. No. To je jako kdybych řekl, já nesportuju, ale podle mě posilování ti vůbec nic nedá. Prostě se zabíjíš hnedka na začátku toho názoru. No.
Ale víš, jak když se nad tím zamyslíš, nad vším, nad jakoukoliv kauzou, tak jako by co o tom mít doma z gauče víme, jenom to, co ti pustil v televizi. No právě. Nebo co ti napíšou na seznamu a skutečně to tam píšou, jak to je. Já jsem tam, prosím tě, bez tak se tam ti rozvědčíci akorát vole to učí ti nějací nový tam psát a to je všechno, ty nějaké ty zprávy. Tak já zprávy víceméně nesleduju, většinou se to ke mně dostane. Tak. Já jsem totiž dospěl do situace, kdy když se objeví nějaká zpráva jakýkoliv rázu, tak já se na to dívám už pohledem, co chcou, aby se v mojí hlavě objevilo. Jako, jak chcou vyvolat situaci, abych se zachoval. Takže já už koukám na to úplně jinak. No. Tu mám, vole, celou dobu tu mám kladivo. Já si jdu do bedny pro kladivo. Jsi kokot, ty vole. Jsi si mohli do bedny pro kladivo a ještě si ho cestou do bedny vyrábět. Tak... No jako já jsem spokojený upřímně jako to, opravit jsme to, jsem to tu radově opravil, jo, ten plot, až to bude v betonu, tak to bude něco jiného, že jo. Ale jako jsem spokojený jako to, tento kolo, jo, tady ten vnitřek, jak jsem si trošku tu přepracoval, vypadá to tu už daleko líp teda. Akorát mě trošku zklamalo, že jsem si tu nemohl postavit tu postel, protože by to tady tak blbě kolidovalo s tím poklopem. Tak, já se vyprázdním a pak budu moc vyrazit. Jo, tak by se vyšušat. Vždycky, když někdo přijde s nějakou takovou kauzou, co někde četl, ať jde úplně o cokoliv, tak já vždycky říkám, sklidni hlavu a přemýšlej, jako, protože vždycky se rekrutují takový ti světonázorový týpci ze seznamu titulku. No, no, to nemá smysl se dohadovat. Už jsem přečetl až příliš mnoho knih o seberozvoji. Mm. Teď nevím, jestli... Asi jsem už trošku postižený tímhle. Jo, počkej, kámen. Ochu, my máme 3138 cementu. Nemáme žádný písek na to, abych mohl udělat concrete mixture. Tak počkej, až to budeš opevňovat, tak uvidíš, jak se ti to začne, jak ti to začne chybět. Jak si řekneš 3000, to je nic. Hmm. No, tak já jsem když tak hotový, tak já skočím tam za tebou. Nahoru se podívat na další kolaudačku. Ale není nic novýho. Můžem vyrazit. No, já se podívám i tak. Tě tam přijdu vyzvednout. Dobrý den, paní Heliova, může si jít pan Heli hrát ven? Máme za sebou hoďku. Mm-hmm. Tak teďka je před náma půl hodina času, ne? Reálnýho. Když dokončíme den. No. Takže vlastně to bude hodinou půl part třeba, dejme tomu. Tak to bude tak akorát, že zase. Jo, dobré. Já mám hlad, počkej. Nic jsem teď jedl, co se děje? Taky to mám furt teďka. Počkej, takže... Já se tady pak budu muset další part udělat ty bedny úplně jinak. Já se tady totiž nevyznám a já furt klikám random. Počkej, jo, žrádlo si dávám vlastně teďka tady. Já teď nevím, jestli tě mám provokovat vzít si to kolo, ty. Že bych za to oběhal, jo? Ale pichnu si stravidy a budu rychlejší jak ty, jo. Co chceš jít zase za traderem, když teďka to? Máme tu rampu tam udělanou? Jo. Možná už nabídne něco, třeba nabídne druhé kolo. A třeba už nepůjdu pěšky. Hej, já ty skříně tady asi udělám dvě, protože já furt lezu místo do sporaku, do té skříně a mě se to furt pleče, to je lednička, ty vole, já nevím proč. Takže já můžu vyrazit. Jo, počkej, já ještě možná se najím jenom. Já to sedu, to maso nechám. Setkáme se u lávky. Jo. Tak, can of peace. Dobře. Ale na jednom streamu jsem tenkrát, a nevím,
ale o kterou šlo verzi. Já jsem si vždycky říkal, jakým způsobem funguje to, když třeba bys vytěžil celý ten mini svět, kdybys měl malou mapu a vytěžil všechny stromy. A podle toho, jak jsem to pochopil, tak ta hra funguje tak, že když někde stěžíš strom, tak na nějaký části mapy zase jako začne růst ten malej. Takže je to vlastně perpetuum mobile. Ale to je dobře, no. To jako není jak prokázat, že jo? Jako jak to chceš dokázat. Právě. Já furt si říkám, co mi to tu furt to je stín, vole, venku od stromu. Říkám, co mi tady furt za nějaké ptačí skolí takovém oken. To je stín takhle blbě. Tak jo, stěž ten strom. Tak jdem. Au. Na hlavu. Já jsem to viděl, se to odpinklo do mě. Počkej, já to ještě jenom to stříhnu.